Kolik jsi měl rvaček soubojů na ulici? Na ulici? No, venku obecně. No, jasně. Nevím. Málo, dvě, tři třeba. A to na to jsi dost, věříš, ty vole, že? Já byl ty kolik, zhruba? Přesto. Nejvíc. A zhruba nějaký poměr, kolik jsi vyhrál, prohrál? Hele, já jsem prohrál třikrát, čtyřikrát. Čtyřikrát a to nefér. Takže vždycky, když takovýhle nějaký flér nastoupil, tak za 4 sekundy jsem měl vyřízeno. A vůbec jsem se s tím neslal, mohl se smát, jak chceš. Víš co? Realita je tvrdá. To zase bylo dobrý na TikToku. A rychlá, věř mi. To pocítíš, nebo?